Ale je, dáš vody a dneska si bloknu to grény. A nejdi pírat, čem jsem vzal tvoj kabel. Ale už tam dávám ten kabel. Ale počkat, musím počekat. Ale nevypíjá pojistky. Hovar záka půl. Spadne na mě ještě, já jsem mrtvá. Nevím. Já to hraju na počítači. Prosím. Je blokla. Je blokla. Ale jistě, radši, radši. Je určitě to nějaká voda. Máme so. Ale mám vypnout tu vodu, nebo já? Můžeme si dělat, co chceme. Já jsem se koupil pana štěpat. Já mám všechny mokry. Mám to udělat. Ty jdeš nahoru. A on je vyšší tato, tam to šáhne jít. Já vidím, spadne na mě. Ale vidíš, ne, Niko. Ne, vidíte, no. To medvídka, že něco, co stane, ale veškrát, ale já tam nejdu teď. Tady na místnost, to ještě není, to čekám asi 3 dny. To chceš do buváček? Já jenom zkusí přiložit, víš? A je troška to. Ty vole, ty se úplně rozdíš. Já, hej, ty vole. Já bych si... Bubo, jdeš tady, jak já. Pořád tady blokla. Vyhodit štipačky, co voláček. Tady. Protože on ten kabel je rozsrnulej. Jo, něco tady. Pak vede další kabel a tu bych chtěl ustřihnout a spálenou. A na tu čokoládu. Jo. No jo, jenom, že já nemám nic asi na řadě, ne? Ty mi pokazdoval do všechno. Ne, právě že ne. Právě že ne? Ne, ne. To já si něco mám vantel. A že voláček to chcete, ne? Možná jsem teď nezbudila lidi. Nic. Mám to, ale... Jsou hezký ty boty, tyhle. Já jsem je tam nevěděla, že se to dělá. Lidi, to dám. Ale počkat, musí to udělat. Bloknout. Ale zkus rozsvítit tam, musí být. Ale teď to půjde na piču, co to zapni. A to peču. Další kolečko. A dáte do peče. Jsem sem. Chudák, srazí se. A jsi na dlouho? Ne. Co je tady? Vyběrne. Nic, a co tam bude? Chci zjistit, co tam bude. Co, já chci u té z dveří. To nejde. Jsou kleštičky. A jít si taky, ale můžeš sehnat. Nejsou ty vady a... Mám dvě tanky, tu samou mám dvě tanky, ale zastavenou má. Víče. Jedna ta sama. Čekat. Tak lidi, už jsem si to pustil. Nemám gumy. Tak jdeme. Zále, tancovali spolu, jo. Já přijdu najít zelený klíč. Nemám. Dobře, ty plukají, slyším. Ach, jo, tady je zamřeno. Koukal.
Takie, a co dalej? Nic, nic. Ach jo, u szuplika nic není. Co tam w tych szuplikach? To mi taky nic nebylo asi, jo, jsem to otevřil. Kamery normálně, zvážím tam zvě okno, tam se to zastaví na půl. Ale nedělej na mý politiky, víš, já jsem si všechno to zvěděl. Já si zase to zvěděl. A vůd vláta, půj ty vole. Já tě zbyšel škodila! Já tě zabiju! Vždyť jde na první místě. Lidičky. Špinavá, hrusná, smradlavá, pecka, bez zuba, bez vazdu. Ještě kolik, jak jede schodnuto. Já jsem už sem tam dal tu další, ale já potřebuji ještě další najít. Asi už dvě potřebuji, já nevím. Já jsem to ještě nepočítal. Vy jste to vy domů? Jo. Někde. Co tam bude? Medvídek. Tvá, že, ne, že se neoblokne. Já jsem koukala, kolik ty psali. Můžu na grany. Grany. Výdek. Za kolik mi postrali? Stopnu to. A čau.